Takže čau, tady Jiřin ze Stormcloud Production, máme tady mapu Zombie Arena od nějakýho ČF 2424. Je to mapa, byste nevěřili, ale fakt je to mapa. Budeme tady bojovat proti zombíkům, skeletonům a vičům. Tady v té knížce je to všechno napsané. Tady waves, bla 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 bla. Tak bude 10 waveů, může se spavnout silverfish, ta čarodejnice, skeleton a zombie. A dispensery můžou vyhodit poušny a jídlo. Tady to, že si za XP můžou kupovat věci. Tam jsou shopy takový udělaný. A bla bla bla. Tak, to vyhodíme, anebo takhle. Bla bla bla. Tak, to je jedno. Vyberem si. Tady mám jenom normál, jo. Tak si dáme normál. A dáme single player, hřeníko tady nemám. Už tam spadly ty a ty a ty. Tak si dáme XP, ale asi si nic jiného nepůjde moc koupit. Páč. Mám tady kouknout, co tady je. Páč, za 5 levelů se z toho nic moc nekoupím. Wooden sword, gunpowder, stone sword, letterbot. Tak pro kota si koupíme Tunic, ať aspoň něco máme. A teďka už nic z toho uděláme, tak dáme první wave, doufám, že mi neprvní spadne čarodejnice. Je, no, hnedka skeleton. Au, se to strašně kouše. Stejně. Nějak se mi to seklo. Teď schodím do lávy, heč. Jaj, more, cigáni, já to železo nemám. Já tady mám většinou. Tak to jsem docela jako frajer. Vem ho. Ty vole, hnedka na začátku věč, a já umřu, hnedka na začátku umřu. Tada. To není fér. Ty zombíky bych možná mohl ještě dát. Jinak mapa půjde v popisku, jo. Půjde v popisku. Jak se to jmenuje? V popisku. A upozorňuji, že tam tady tu mapu můžete hrát bez jakýchkoliv modů, stačí jenom Minecraft 1.4. Páč v 1.4 v Minecraftu jsou ty command bloky a to je jak udělaný prostě, aby si mi ty věci pak třeba očítaly nebo tak. A já si koupím Iron Sword. Tak. A asi si dáme v mě další waveu. Ani se to strašně seká, ale nevím proč. Další wavea, musíme koukat, kde jsou vičové nebo něco takového. Kamže tady nemám viče ani skeletony, tak to je paráda. Tak ty zombíci jsou docela v pohodě. No jako oni jako v pohodě jako nejsou, ale jako jsou. Ale teďka musím si dát pozor, abych nespadl do lávy. Sek, nějak se mi to seká, Pojď mi, hop. Haha, some skill, yeah. Vybereme si XP, viděl jsem tady někde pouštny, co mi popadaly z těch dispenserů. Tady
Strange, Regeneration. Já se papalalám. A abych se si koupil nějaký brnění. Ale jaký brnění? My na žádný diamond boty, ale tak to když si koupím Iron chest. Hej, to bylo hustý. A tak koupíme si Iron chestku. Tu vyhodíme. Máme 3, ale to mi nety, tak já si koupím leather leg aspoň. Dám si. Jak dlouho to mám? Na minutu 30, tak to si dám. To. A dám si regeneration. Let's go, bitch. A už vidím, že mi tady spawnují nějaký figa hard. Beru. Speed. No, koukám, že tady mám zase jenom zombíky. Tak to je docela jako pohoda, jsem čekal nějaký na korbance, ale to zase protože já jsem byl hnedka v prvním věvu, jsem měl vyče, no. No, vidím, že mě z těch mrzáci strčí do lávy, už to nomé cítím, v kostech, v nohách, v prstech, v podpaždí to cítím, že mě schodí do lávy někdy. A jestli jo, tak ne, a jestli ne, tak jo. Desekej se. Dobrý. Aha, žabaři. Jenom já jsem Helia. Tak tohle můžu vyhodit. Čau, máme tady instant heal a golden apple. Si poberu ty XP. Co tady mám? Já mám iron. A bych mohl taky. Sekej se. Máme ještě no, nažrat se musím. Co je tady to? Wow. Diamond sword. Nemám. Diamond chest. Diamond legs. Koupíme si boty. Diamondový. A ještě 4 levely mi zbyly. A to 4 ale jako iron boty, ale já mám ty jako helmu. Helma 5, děláte prdel. Tak to já se aspoň koupím tady tu. Tak. Mám asi jenom instant heal, že? Na jak je to jako dlouho? Ty mrzáci, už vidím jaký tady hele, věč někde. Je to v prdele, jsou tady skeletoni. Tak to musím naházet do láv. A je tady věč, 2 věčové. Tak to nevím, no. Paráda, silverfish. No, vem ho. Díky, že se mi postrčili. Tady je věč. No, fuck you, damn it. A on ho otrávil. Bo těch skeletonů, pak zombíci jsou pohoda. To většině jsme pustit dopředu, když se po mně házet, tak je otráví, nebo co jim se s ním udělá. Hele jo, on jde do něj, paráda, že jo, paráda. To je no, zabiju ho. Mám v ruce potion. On se hýle, píča. Už měl otravu, kretén. Strašná děvka. Cítneš, čuráku. Fuj, bys koňovi normálně vykouřil. Jestli kvůli tobě... už je to v pohodě. Teda... Mně je všechno možný, ale... Tady to už bych mohl sundat. Až bych to... Ale...
No já jsem to věděl, že se mi toto. Počkej, já se tak jen odběhnu. A se vyběhnu, vytáhnu. Když se mi to sekne, spadnu do lávy, umřu. Vyhodím noťaz. A půjde to. Ano. Už jsem to vymyslel. Jinak tady tu mapu docela doporučuju. Je docela dobrá. Hodně mě baví. Už hraju asi tak po 10. Ale ještě jsem to nedohrál. Protože pak chodí tady ty vičové, třeba jich tam je 10 a 58 a půl skeletonů a tedy. A já si koupím Iron Sword. Mohu si koupit třeba jako diamantovou helmu, no, když na ní měl. Ale jako třeba ironovou helmu aspoň. To nechci. Si můžu i enchantovat, jo. A jako za 2. Za 1. Aspoň něco. Man of Outpost. No tak ty vado, to teďka úplně brutálně potřebuju. Nevěřte, ale jo. Já se bojím. Já už se na mé... Už se začínám bát. Co tady na mě vyleze. Jsou cikáni. Zráci. Vič. Musím ho strčit do lávy. Já nemusím. Jej more. Jaký cikán po mě tam. Aha, ne, ten malý kretén. Ten mi dal hodně. Jo, jako. Tady je strange. Regeneration, paráda. Ještě lepší. Jo, more, jsem mal v hlavě. Teď je... No, vlastně já jsem skillář a mám enchantovaný, víš co? Zbrde. Ne, oni ho se otrávili. Pojďte, jsou 2 vičové. Aha, no. Jo, dobrý, už mám jet. Teď to prvního musím normálně vykouřit, ten já nevím. No, první je mrtvej. Dejte na mé boj o život. Ne, to mě zabil ten bič. Mí. No, tak tady to je konec. A to se hrál normál. Jako na noční můru, jako nevím, no, ale... Tak jo, tak, jestli se vám video líbilo, tak lajkujte, odbírejte, komentujte, sdílejte, fapujte, sexujte a u dalšího videa zdar.